Jestli chcete bydlet v Praze a přesto mít na dosah kromě všech služeb a vymožeností města i přírodu, využijte nabídky prodeje tohoto bytu. Najdete ho v Kyjích, má dispozici 3 plus KK a měří 68 metrů čtverečných. Jeho největší výhodou je balkon s dalekým výhledem, který má téměř 7 metrů čtverečných. Tento byt je přímo stvořený pro rodiny s dětmi a pro zájemce, kteří upřednostňují moderní bydlení bez kompromisů. Bytový dům je z roku 2015 a vychází z vydařeného projektu Panorama Kyje. K bytu patří kryté garážové stání a když přijede návštěva, může zaparkovat na vyhrazených místech za bránou. Přímo u domu je zastávka autobusů Pražské integrované dopravy se spojením Holešovice Černý most. Je tu skvělý lesopark s dětským hřištěm a kolem bytového domu vede cyklostezka. Za pouhých 10 minut dojdete pěšky na metro B Rajská zahrada, kde i dobře nakoupíte. Využijte možností bydlení s úžasným poměrem mezi přírodou a výhodami velkoměsta. Kontaktujte realitního makléře Petra Koukala.